logické úkoly, cvičení 2, přečteme si zadání. Které z následujících útvarů do řady nepatří? Prohlížím si všechny útvary a co by tam nemělo patřit? No nejdřív bych si měl uvědomit, v čem jsou všechny si podobné a co tam teda potom nebude patřit, mě z toho vyplyne. Já už asi vím, ono to všechno je spojené s mnohoúhelníky. Jenom jeden mnohoúhelník není. A znovu vám víc napovídat nebudu.